Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska je docela velký den, protože jsme začali v celku zásadní přestavbu našeho dirtového spotu tady v Lipčicích nad Vltavou. Za mnou už můžete vidět bagr, který připravuje nový rozjezd na tu malou lajnu zpátky a těch změn, které tady chceme udělat, je docela dost, takže o tom dneska bude tohle video. Takže máme druhý den téhle přestavby našeho spotu a včera to byl opravdu velký den. Měli jsme tady celý den bagr a změnilo se tady spoustu věcí. Takže ukážu vám hlavně to základní, co se tady teďka změnilo. Vlastně za dojezdem toho skoku do kůry máme nový rozjezd, který povede na novou lajnu zpátky, která byla hlavním takovým důvodem, který jsme tady chtěli změnit. Místo třech menších boulí tady máme teďka dvě velký. Nově připravený dopad, který je teďka zakrytý, aby zůstal aspoň trošku čerstvej na dnešní šejpovačku. Tady potom budeme mít dřevěný odraz a vlastně za tímhle s tím skokem byla předtím dvojboule, tak tam jsme teďka udělali zase jednu velkou bouli a spina prošla taky nějakou změnou. Docela velká změna, která tady proběhla, je vlastně u toho druhého skoku. Vidíte, že Bowner už je ve věčných lovištích, moc jsme to nejezdili, nebylo to vlastně v moc dobrým shapeu. A navíc jsme potřebovali docela hodně hlíny, která se tady ubrala právě na ty jiné úpravy, které jsme tady dělali. Hodně toho padlo na ten novej dopad, něco na spinu, něco tady na ty boule. Takže to je vlastně, co se týče té lajny zpátky. Vlastně i ten první velký skok přišel o ten hliněný odráz, který jsme všechnu tu hlínu nechali vybagrovat vlastně na dopad, na to se taky budeme muset pustit a i první skok by potom měl mít dřevěný odráz. Vlastně všechny ty změny, které tady chceme udělat, jsou ve smyslu toho, že chceme, aby to bylo trošku jednodušeji, udržovatelný, aby ty věci líp jezdily, takže jsou to, doufám, dobrý změny, ale je tady spoustu práce, takže pojďme se teďka pustit do toho. Takže odraz máme na místě, dopad jsme nějak lehce pošejpovali, myslím, že už to docela pěkně vypadá, trošku jsme to i poklidili okolo, takže první kousek, který tady začíná vypadat trošku k světu. No a teďka si myslím, že už je čas na to tenhle ten skok vozkoušet, takže první lehký ježdění tady v rámci téhle přestavby. Jinak, co se týče těch boulí, těch rovinek, tak nemáme to úplně do nějakého finálního shapeu. Plánujeme, že stejně jako vlastně na té velké lajně, tak rovinky máme vybetonované, takže tohle potom půjde ještě do betonu. Ale teďka na ten test by to nemělo vadit, takže pojďme to zkusit. Doufám, že to bude fungovat.
to bude cajk. Tak jedu, jo? Tak pojďme. Jedu. Takže skok máme otestovaný, funguje to fajn, myslím si, že to bude fakt dobrý, až nám to tady celý pojede trošku víc a nebudeme mít problémy s tou rychlostí, tak si myslím, že to bude fakt dobře fungovat. No a další věc, která nás teďka čeká, je ta spina. Teď už máme nahrubo připravenou, vyšejpovanou i tu spinu. Chtěli bychom to dneska vyzkoušet, pojezdit. Samozřejmě ty rovinky a ten dopad toho skoku předtím budou ještě měkký a vlastně i tohle to není v tom úplně finálním shapeu. Je to spíš v tom stavu, aby jsme to mohli vyzkoušet a v podstatě zjistit, co bychom s tím případně chtěli udělat, pokud tam nějaký změny budou muset být. Ale myslím si, že už teďka to vypadá docela pěkně a jsem zvědavý na to, jak to vlastně bude fungovat. Samozřejmě, jak jsem říkal, čekám, že tady vyjezdíme docela slušnou kolej a že to nebudeme schopni úplně skákat tak, jak to potom by mělo fungovat, ale i takhle si myslím, že už je to docela velký krok a pomalu se blížíme k tomu, že celá ta malá lajna bude znovu zase jezditelná, takže pojďme to teďka zkusit vyzkoušet. Kolej není tak hrozná, ale pocitově prostě tady jsem ztratil všechnu rychlost. Tady odsud jsem měl pocit, že jedu celkem rychle, ta boule mi přijde super, ale ta spina potřebuje trošku vyjezdit a vytvrdnout. Tak já myslím, že v rámci toho v podstatě necelého týdne jsme tady byli schopni udělat opravdu velký progres. V zásadě celá ta malá lajna je připravená na nějaký finální shaping. Samozřejmě v tuhle chvíli je to všechno jednak ještě mokrý, co se týče třeba toho odrazu na té spině nebo celou tu spinu a všechny ty rovinky, všechny ty věci jsou jenom po tom základním shapeu, takže je to ještě dost hrbolatý, moc to nejede. Jak jsem říkal, na ty rovinky budeme dávat beton, takže jsem přesvědčený o tom, že všechny tyhle věci budou dobře fungovat a že se tady bude dát trikovat 3/6, flipy, myslím si, že všechno to bude dobrý. Samozřejmě to potřebuje teďka vyschnout a dát tomu ještě nějaký čas a potom ten finální shape. My samozřejmě budeme pokračovat, čeká nás nějaký refresh té velké liney, především toho prvního skoku, ale myslím si, že ten progres, který jsme tady byli schopni teďka udělat, je fakt velký a že směřujeme k tomu našemu cíli, který jsme si tady stanovili. Tak jo, pro dnešní video už to bude úplně všechno, já doufám, že vás to bavilo a budu se těšit příště zase na viděnou. Mějte se pěkně a čus!